možná netradičně nebude tradiční pozvání na příští přednášku, protože tenhle semestr se nám tak nějak rozplynul strašně rychle, takže tohle je poslední přednáška tohoto semestru. Všem vám gratuluju, že jste dorazili zrovna na tuto skvělou přednášku, protože Petr Slavíček je jeden z nejosvědčenějších přednášejících, co tady máme, taky je to rekordman. Přednáška, co tady měl před 4 lety, tak má na YouTube kolik 163 tisíc zhlédnutí. Takže vždycky můžeme závidět. No a vám teda gratuluji, že jste dorazili a uslyšíte tady naživo jeho přednášku Alarmismus a skepse, několik příběhů ze šedé zóny mezi politikou a vědou. Já děkuji velmi za představení a musím říct, že hned na začátku jsem trošičku vyděšen, že jsem jedním z nejosvědčenějších přednášejících. Já jsem tady byl právě jednou a pokud Jarda pracuje tímto způsobem se statistikou, tak si všechny ty věci, které se týkají toxoplasmózy, budu muset ještě jednou rozmyslet. Já tedy vítám všechny z vás, dámy, pánové, milí dalmatine, který tam sedí vzadu na dnešní přednášce. Když mě David Storch, který, aby to nemusel poslouchat, radši odjel na přednášku do Bayreuthu, pozýval na tuto přednášku, tak jsem typicky byl v rozpacích, protože ikonické biologické čtvrtky ve Viníčné by měly mít přednášky typicky nějakých biologů, což nejsem. Já se věnuji fyzikální chemii, konkrétně kvantové teorii molekul a má to opravdu daleko od biologie, ale ono bylo zřejmé, že David mě nezve proto, abych mluvil to, na čem pracuji, na což jsem zvyklý. Pamatuji si, že když jsem před nějakou dobu byl v rozhlase, tak paní mi tam velmi milé říkala, to je skvělé, my vás tady tak rádi posloucháme, vy máte takový rozhlasový hlas, škoda, že to, co děláte, vůbec nikoho nezajímá. Takže od té doby mě lidi zvou na různé přednášky, které se týkají věci, které nedělám, protože ty je někdy zajímají a dneska to bude taková jako kombinace něčeho, co jako nedělám, ale také nebude nikoho moc zajímat. Název té přednášky jsem zvolil Alarmismus a skepse s podtitulem Několik příběhů ze šedé zóny mezi politikou a vědou. Přičemž, jak jsem říkal, já se věnuji kvantové teorii molekul, což je zrovna oblast, která se do té politiky nedostává často, ale zrovna docela nedávno se tam dostala. A to při příležitosti schvalování novely zákona o metrologii, ve které byly pevným způsobem stanoveny numerické hodnoty několika konstant, včetně třeba Planckovy konstanty, to je konstanta nám nejmilejší, takže teďka už má tuhle přesně danou zákonem hodnotu. Děsivé je, že v tom zákoně se objevila bez jednotky, kterou ovšem má, měl by to být žul sekunda, nicméně to už tam studenti nemůžou psát a prosím pěkně nemůžou, kdyby tam tu jednotku psali, tak už to jako není správně v tuto chvíli, je to prostě porušení zákona. A nevím, jestli to má nějaké trestně právní důsledky, nejspíš ne. Nicméně to, o čem bych já chtěl mluvit, jsou témata, kdy se dotýká politika a věda v oblastech, které budí nějakou kontroverzi, které nějakým způsobem vyhřeznou do veřejného prostoru. Já jenom maně jsem si vzpomněl na některé příběhy z českých luhů, typicky bezzásahové zóny na Šumavě, nebo já nevím, těžba zlata kyanidovým loužením, nebo hubení, nebo nehubení hrabošů chemickým způsobem. A to, co mě vždycky trošku jako znervozňovalo, že proběhne opravdu jako gigantická diskuze, která v nějaké chvíli skončí teda nějakým řešením. Po nějaké době, řekněme v případě té Šumavy, když člověk jede na dovolenou, tak si může vytvářet nějaký názor, který není odborný samozřejmě na tu věc. A to, co bych chtěl, aby se jako sešli ti lidé, kteří tam napovídali ty věci před těmi lety a teď se nějak jako podívalo, co se od té doby stalo nebo nestalo. Tyhle ty otázky samozřejmě můžeme vidět i na globální škále, typu
použití DDT nebo škodlivost aktivního pasivního kouření. To vypadá divně dneska skutečně otázka, která byla velmi kontroverzní svého času. Globální oteplování, stále žijící. Já budu docela dost mluvit o stenčování ozonové vrstvy jako příkladu něčeho, co skoro nikoho nezajímá už. Takže by to nemuselo být kontroverzní, ale ten příběh by mohl nám něco říct o tom, jak ta věc funguje. A nebo naposled kontroverze kolem koronaviru SARS-CoV-2 a jeho šíření. Nebudu o tom mluvit dál, já patřím konec konců k jednomu z mála vědců, kteří se k dané věci nevyjádřili. Teď můžete samozřejmě říct, že to bylo proto, že s tím nemám nic společného, ale to nehrálo roli v té době. Jo, to, ale tady mám některé jména, mimochodem více než jedno z těch jmen tady sedí v tuhleto chvíli lidí, kteří jako jsou nepochybně vědci, k věci se vyjadřovali, dávám to abecedně, a ta vyjádření v dané věci byla, řekněme, hodně odlišná. Jo, jako taková, že vlastně nemohla být pravdivá zároveň, nebo ať už byla pravda jakákoliv, tak to jako nemohlo fungovat zároveň. A teď samozřejmě otázka je, už jsme zase několik let potom, nebo možná rok a půl, dva po období, kdy to vlezlo, nebo kdy to bylo dominujícím tématem veřejné diskuze. A teď by člověk očekával, že příslušní aktéři se podívají dozadu a začnou přemýšlet, jako jestli měli pravdu nebo neměli pravdu. Myslíte, že to udělali? Udělali. Podívali se dozadu a všichni, jeden jak tam byli, zjistili, že měli pravdu. Jo, to je na tom divné. Fakt, já to sleduju docela vyjádření teďka současného vlastně těch aktérů. Tady Honza Konvalinka kroutí hlavou, že ne úplně, ale jo, já to opravdu cítím tak, že i z dnešních vyjádření to tak prostě nemohlo být. Ale jak říkám, což mě připomnělo samozřejmě, zase se vracíme k kvantové mechanice, Maxe Plancka s jeho výrokem údajným, ale ve skutečnosti apokryfním, pravda nikdy nezvítězí, její odpůrci prostě vymřou. Takže v okamžiku, je tam opravdu tenhle ten moment, v okamžiku, kdy si někdo vytvoří názor, tak ta evidence potom už zase jako nehraje takovou roli. Tohle to je to, co skutečně Planck napsal. Navíc v úplně jiném období života, jo, to člověk tohoto věku už potom jako nežertuje o smrti, ale a taky Němci píšou maličko jako rozsáhlejším způsobem. A tohle to je vlastně téma, kterému bych se chtěl věnovat. Nebudu mluvit o koronaviru, za prvé tomu nerozumím, jak říkám, vůbec, a za druhé je to jako pořád jako živé téma, takže mně přijde, že na to, aby tam člověk sledoval dynamiku veřejné diskuze a veřejného přemýšlení o celé věci, takže to není jako dobrý, protože prostě v tuhletu chvíli se pořádně nezhodnem. A vlastně nechci dělat nějaké velké závěry. Já tady přednesu jenom pár příběhů, doufám, že ne příliš nepřesně, a budu doufat, já mám dvě menší děti, takže vidím, jak celá věc funguje, že z těch příběhů se jako dá odvodit nějaké principy bez toho, aniž by se explicitně jako stanovovaly. Jo? Takže když tady máme třeba ten příběh o Jeníčkovi a Mařence, tak ty děti sami si vytvoří potom nějaký náhled na rodiče a starší lidé obecně, že? Tady z toho příběhu. Takže to, co bude předmětem této přednášky, budou, pokud se k tomu dostanu, asi tři příběhy z minulosti, dva z nich, řekněme, v rozumné míře uzavřené, kde bych to prostě chtěl jenom připomenout. Jo? Čili ten cíl je tady mluvit o věcech, kde ta diskuze skončila, a mně to přijde škoda se k tomu nevrátit, aby se zjistilo, jak celá věc funguje od začátku do konce. A začnu o těch cigaretách, jo? O karcinogenitě cigaretového kouře. Kouření samozřejmě bylo v Evropě podezřelou aktivitou od samotného počátku. Dočetl jsem se, že první kuřák dokonce strávil 3 roky v inkvizičním vězení, ale jako bylo podezření na zdravotní problémy. Určitá epidemiologická evidence začala být velmi zřejmá, řekněme, od 20. let, kdy začaly být publikovány křivky tohoto druhu, které ukazovaly opravdu na rozdílné křivky dožití těžkých kuřáků a nekuřáků. Je to takové trošku jako
kvalitativní spíše než kvantitativní. V 50. letech se objevily první rozsáhlé epidemiologické studie, které jednak ukazovaly, že teda rakovinné onemocnění začínají narůstat dramatickým způsobem, což mohlo být ale způsobeno a argumentovalo se také tím, že prostě jenom jsou lépe odhalovány, že kdyby nebylo laboratoří, tak si lidi na rakovinu neumírají jako předtím. Zase budu tady říkat různé věci, které vám můžou připadat podvědomé i v jiných oblastech. Ale hlavně tam byly prostě úplně zjevné korelace na řadě studií, které byly udělány plus minus správně a byly skutečně velmi, velmi rozsáhlé. Načež se začaly dělat experimentální studie, kde se od korelace začalo přecházet k experimentálnímu vyvolávání nádorového bujení, ale zase můžeme to kritizovat, že když začneme šimrat nějakou myš téměř čímkoliv, tak možná to s ní něco udělá. A byly identifikovány, zlepšovala se rapidním způsobem analytická chemie, čili v kouři bylo identifikována řada známých karcinogenů z jiné oblasti. Čili nějakým způsobem to směřovalo a teď člověk by jako očekával, že z pohledu vědy se to bude dělat lépe a lépe, zlepšovat statistika, ale samozřejmě takhle to není, dojde k tomu, že se prostě rozdělí názory, protože jde něco, co se týká hodně moc lidí. Prominentním odpůrcem kouření jako zdroje karcinogenity byl Ronald Fisher, kterého nejspíš znáte. To byla intelektuální hvězda, matematik, populační genetik, který mimo jiné ukázal, že Gregor Mendel si nejspíš lehce pomáhal, když interpretoval své pokusy, protože prostě matematicky by to nebylo možné. Byl to taky teda silný kuřák, který byl významným představitelem, řekněme, skeptického hnutí z hlediska kouření. Co bylo důležité, byl to vědec, měl přístup k vědeckým časopisům a publikoval řadu spíše komentářů. Nikdy nedělal studii, která by byla nějakým způsobem detailní, ale veřejně velmi výrazným způsobem v dané věci diskutoval. Tady třeba například si všiml v jedné té studii, že se ukázalo, že nebo vycházelo z toho, že lidé, kteří kouří, ale nešlukují, mají, jim vyšla o něco větší pravděpodobnost, že dostanou rakovinu, než lidé, kteří kouří a šlukují. Takže dokázal, když byste tuto korelaci chtěli zneužít proti kouření, tak zároveň musíte říct, že boj proti kouření je pořádně šlukovat. Jo, je to skutečnost, že další studie to nepotvrdili, potom už teda nebral v potaz. Ale vlastně ta jeho argumentace byla svým způsobem zajímavá. Já ji tady zmíním. Zmiňoval, korelace A a B může znamenat také to, že B způsobuje A. Takže možná to může být tak, že lidé s dispozici k nádorovým onemocněním mohou častěji kouřit. Že? Jo, to, co žene lidi k tomu, aby kouřil, tak ho taky žene k tomu, aby dostal rakovinu. Může tam být genetická predispozice. Měl dokonce nějaké teorie, kde by se to mělo stát. Upozorňoval, že ten nárůst počtu rakovinných onemocnění nejspíš nesouvisí s kouřením, ale s životním prostředím. No, asi měl do jisté míry pravdu. Skutečně se v té době zhoršovalo pro hodně lidí kvalita ovzduší třeba. Kouření není příčinou rakoviny plic, protože a tak dál, o té negativní korelaci inhalace jsem mluvil a nehledě na to, že z jeho pohledu v tabáku žádné karcinogenní látky nejsou, což byla taky pravda v tom smyslu, že když jako rozdrtíte ten tabák, tak se tam nic nenašlo, jo? V té rostlince nebohé předtím, než se začne pálit. A toto jsou všechno samozřejmě hypotézy, které by byly testovatelné, což teda už nikdy nedělal. Jo? Do této fáze už se nedostal, ale z hlediska té veřejné diskuze už je to jedno. Protože je tady vědec A, který tvrdí nějaké tvrzení, a vědec B. A samozřejmě tam hrál velkou roli něco, co vlastně slyšet znovu a znovu, že ve skutečnosti není ohroženo naše zdraví, ale je ohrožena svoboda. To je vlastně motiv, který často slýcháváme. To, co také se ve veřejné diskuzi objeví, čímž se věc dostává z oblasti, řekněme, přírodních věd či medicíny do oblasti společenských věd, je slovo analýza nákladů a přínosů, cost-benefit analýza. Tady u kouření kupodivu minimálně jednou udělána byla,
bylo to docela zajímavé. Byla to konzultační společnost Arthur D. Little's Liability pro Philip Morris v České republice v roce 2001. A tam udělali opravdu jako krásnou studii těch výhod, kde spočítali, jak jako ušetříme za ty domoví důchodců pro ty mrtví důchodce, který tam nebudou, nebo kolik ušetříme za ty jejich důchody. A vyšlo jim, že to jako celkem vyjde, že zaplatí se prostě fůra věcí na daní a potom ty lidi umřou a už s nima nemáme potom další náklady, což je takové jako... Jo, je to samozřejmě zajímavý přístup, že třeba když radnice rozhoduje, že o tom, jestli někde dát semafor před školu nebo ne, tak málo kdy tam slyšíte argumentaci, že když ho tam nedáme, tak ušetříme na učitelích, že? Ale tady to máme. Já si myslím, že byli dost skromní mimochodem v těch ušetřených nákladech. Já myslím, že se ušetří víc. Připomnělo mi to báseň, která v 50. letech, když se vystěhovávali důchodci, tak se tady objevila, možná znáte, dědeček a babička ujídají nám chlebíčka, až z nich budou kosti, bude chleba dosti. Takže tohleto, u té firmy jsem potom našel, co má vetknuto na své webovské stránce, tradiční názor, že společenská odpovědnost firm nepomáhá hospodářskému výsledku společnosti. Pravda je taková, že aktivní uplatňování politiky společenské zodpovědnosti nejenže firmu nic nestojí, ale může ji naopak podpořit. Podpořilo to i Českou republiku, dostali jsme se tehdy do světových médií, což se obvykle nedostáváme. Byla tam nějaká metodická kritika, kterou nejsem schopen dobře zhodnotit. Ta zásadní metodická kritika byla, že ty daně se nedají brát jako zisk, protože ty lidi, když by je jako neutratili za cigarety, tak by je třeba prochlastali a dostali bychom je taky, jo? Že něco by z toho bylo taky jiného, že takhle se to nedá dělat. Ale toto je zase otázka pro ekonomy. Já to tady jenom uvádím jako vlastně typický motiv, který se objevuje docela často při diskuzi vědeckých otázek. Kdy to začalo být skutečně, kdy začalo dojít na lámání chleba a začalo by to být daleko větší problém, bylo pasivní kouření. Pasivní kouření totiž vypadá jako daleko větší problém. Jo? Když jako dostanete rakovinu, protože to víte a zvolili jste si to, tak je to vaše volba. Že? Když v okamžiku, kdy ji způsobíte někomu jinému, třeba svým dětem, tak už je to úplně jiný příběh. A tam je třeba říct, že byly zase epidemiologické studie, které to ukazovaly, ale ty ještě byly metodicky trošku pochybné, ale potom tam byla zcela zásadní studie z Japonska, kde se dívali na partnerské dvojice a zjišťovali dobře, když ten druhý kouří, tak fakt jako má tu rakovinu, když pije, tak ten druhý nemá tu rakovinu ani cirhózu, jo? Že prostě tohleto tam je. A tam je zase docela zajímavé vidět reakci, která na to přišla, která byla vlastně daleko silnější než u samé diskuze škodlivosti kouření. Byla tam snaha o diskreditaci autory, vytvoření atmosféry nejistoty. Tabákové společnosti psaly články, které byly vydávány pod jmény skutečných autorů. Začaly se přicházet s alternativními hypotézami, jako například koncept sick building syndrome. Takže tam, kde se ukázalo, že jako jo, místnost, kde prostě se kouří, že tam mají ty lidi tu rakovinu, tak argumentace byla jasně, ale je to kvůli té budově. Také se bojuje o slova. Takže tabákový průmysl prosazoval termín environmental tobacco smoke namísto passive smoking. Z nějakého důvodu to působilo líp. Jo, nevím proč, ale bylo to tak. A samozřejmě tady zaznívá ta ústřední myšlenka ochrana volného trhu. Zajímavé je, že ještě předtím, než existovaly vůbec nějaké studie, tak v řadě států v řadě států Severoamerické federace už bylo kouření velmi silně regulováno a my si dobře pamatujeme ještě tu velikou diskuzi o kouření v hospodách, to máme od roku 2017 a já si myslím, že fakt jako za 5 let už se na to nikdo nespomene a vůbec nikoho jako nenapadne, že by vůbec bylo možné kouřit v hospodách. Já když jako vykládám svým studentům, a nejsem zas tak starý, jak jsem jako jezdil vlakem, který byl zakouřený, tak to působí vlastně hrozně divně. Takže ta diskuze je vyhraněná, objevují se různé argumenty, zasahují do nich vědci, ale v jisté chvíli skončí a nikdo už si na to ani nevzpomene. Tak to byl
jeden příběh, mimochodem vypadá to v tuhletu chvíli, že jako kouření, toto jsou americké křivky, my zdaleka tam nejsme, ale že to byla skutečně jako epizoda 20. století, že kouřilo se samozřejmě předtím, ale v tuhletu chvíli zdá se, že vše končí a když tak, tak už se bude nahřívat tabák, což pořád by mělo být asi o 95% lepší. A samozřejmě můžeme se teď zpětně bavit, jestli vůbec šlo o důležitý problém, jestli to nevytěsnilo nějaký jiný problém. Asi pro společnost problém alkoholismu je nejspíš větší než problém kouření, akorát se nikomu nechce, nebo se to nikomu nepodařilo s danou věcí něco udělat. Tak tohle to byl první příběh a vlastně to centrální téma, to myslím, že vás bude nudit, jo? Ale já cítím potřebu to připomenout, tak bude případ stenčování ozonové vrstvy. A zase budu se soustředit spíše než na vědu o ozonové vrstvě, tak na diskuzi a na průběh celé té věci, jak to probíhalo. Jak se nejdříve akumulovala znalost a jak se potom zase rozebírala ta znalost nějakým způsobem. Jenom připomenu, že když mluvím o ozonové vrstvě, že se budeme bavit o tom, co se děje ve stratosféře, což je vrstva atmosféry, kde je velmi nízký tlak, ale je tam trošičku ozonu, který nás docela výrazně chrání proti UV záření. Ale neodpustím si přece jenom, abych neudělal maličký výklad o chemii, takže maličko příběhu ozonu. Začíná to Homérem. Homer už zmiňuje, já jsem si to dneska ráno nacházel, že po blesku následuje jako velmi podivný zápach. A ten skutečně je, jo? Když je blesk, tak skutečně cítíte ozon, má podivný zápach. Bohužel mám to tady v angličtině, protože když jsem hledal český překlad, tak tam z toho zbyl, ten blesk z toho zmizel a zůstal jenom ten srný zápach, takže v překladu občas někdy něco zmizí. Samotná věda o ozonu začíná v 18. století, kdy ve výboji byl zjištěn právě to, co se nazývalo elektrický odér, a v roce 1840 byl přisouzen právě ozonu, kde Schönbein v té chvíli si myslel, že možná jde o jiný elektrický stav kyslíku, ale o pár let později, a to pro mě je to zase neuvěřitelné, jo, v té době ještě většina lidí vůbec na žádné atomy jako nevěřila, ale ti, co věřili, už věděli, že ozon je O3. Jo, to je prostě krásná věc. A ozon byl docela používaná věc v 19. století. Používali to všichni při výrobě whisky nebo řezníci k tomu, aby jako spravili zkažené maso a byli ho schopni prodat ještě další den, tak si ho také ozonizovali. Jsou o tom velké studie. Ale co bylo samozřejmě zásadní, bylo to, co víme o ozonu a záření. Že? Toto je William Herschel, který objevuje infračervené záření. To zase, jak se objevuje nové záření, jo? To je prostě krásná věc. Vzal si hranol, na tom hranolu nechal rozkládat světlo a zajímalo ho, které světlo bude nejteplejší. A zjistil, že nejteplejší světlo bude to, které tam vůbec není. Takže dospěl k závěru, že tam nejspíš je a objevil infračervené záření. A potom někdo na druhou stranu dal chlorid stříbrný, který zase zčernal a řekl, aha, taky tam něco bude. Jo? A nejspíš takhle mohli pokračovat dál, ale byli omezení s tím, co jim poskytovalo sluníčko. A už v 19. století se objevilo, že pod vlnovou délkou 320 nic jiného ze vzduchu než ozon neabsorbuje ten vzduch. Čili ta důležitost ozonu byla jasná už někdy v roce 1880, aspoň přibližně. 1910 Fabry se svým interferometrem zjistil, že tloušťka ozonové vrstvy bude malinkatá, asi 5 mm. Lord Rayleigh potom měřil mezi dvěma údolími, měřil koncentraci ozonu velmi přesně, nic nenaměřil, takže zjistil, že tam žádný není, jo? Že prostě musí být, čili ten ozon můžete měřit tím, že se díváte na absorpci v daných vlnových délkách mezi sluníčkem a vámi, a Rayleigh se díval mezi dvěma kopci a zjistil, že prostě všechen ozon musí být někde nahoře. Ty lidi neměli v ruce skoro nic, ale věděli skoro všechno. A taky už se vědělo, že třeba chlor, brom nebo vodík ozon rozkládá. My samozřejmě známe Dobsonovy jednotky. Dobson potom udělal svůj vlastně poměrně jednoduchý spektrometr, kdy jednoduše měřil sluneční absorpci při dvouvlnových délkách.
školách, při jedné, kdy absorbuje ozon, při druhé, kdy ne. A vlastně takhle se to měří v zásadě doposud. Je to jednoduchoučké, prostinké a samozřejmě to můžete dělat líp satelity, balóny, letadly a tak dál. Těch možností měření dneska je daleko více. Co bylo důležité, že už ve 30. letech anglický meteorolog Sidney Chapman formuloval způsob, jak ten ozon vzniká. Tohle to je ten mechanismus, prostě máme kyslík, na ten dopadá sluníčko, vznikne kyslíkový radikál, z toho vznikne potom ozon. A tohle to jsou věci, které normálně jako učíme ve škole, a když prostě naši studenti si chtějí spočítat ze znalosti toho, jak vypadá záření v různých nadmořských výškách, výškový profil koncentrace ozonu, tak to jako udělá každý, měl by to udělat každý, neudělá, ale měl by toho být schopen jako většina studentů s elementárními znalostmi fyzikální chemie. Čili máme tady mechanismus. Ten mechanismus je schopen vysvětlit výškové rozdělení ozonu, jeho denní variace, ale to, co potom z toho vyšlo, že to vůbec nesedělo na koncentrace, které byly naměřeny v tropech. Což vedlo k poznání, že tam musí být nějaký další mechanismus. Byl navržen meteorologický mechanismus nazvaný Brewerovo-Dobsonova proudění nebo Brewerova-Dobsonova cirkulace, kdy v té troposféře, v těch tropech troposféra, kde ten ozon není, cirkuluje do stratosféry a tam je potom ozonu méně. A to se jako skutečně děje a to poznání směřuje k tomu, že děláme prostě jednoduchý fyzikální chemický mechanismus, ten nám nefunguje, tak se díváme, co nám chybí. Není na tom nic špatného. Problém byl v tom, že když se to začalo kvantitativně počítat, tak se zjistilo, že to nefunguje. Jo, že kvalitativně to funguje, ale když se naměřily přesně rychlosti všech těch elementárních reakcí, které tam byly, tak najednou takhle to mělo být, tohle to měla být ta tloušťka ozonové vrstvy a ty koncentrace, když se proměřily, v 50. letech se to zjistilo, tak jsou třeba třetinové nebo poloviční. A zase, když to nefunguje, musí tam být něco navíc a to něco navíc jsou katalytické rozkladné cykly, které prostě ozon rozkládají. To něco, co to rozkládá, může být vodík nebo hydroxylový radikál, který tam máme z vodní páry. Stratosféra je suchá, takže se to tam objevuje často. Může to být oxid dusnatý a může to být chlor nebo brom. A všechno to samozřejmě přispívá a v čisté atmosféře, když se to spočítá, tak už to potom sedí. Zase není v tom žádný podvod. Prostě navrhneme mechanismus, nesedí to, něco nám asi chybí. Tak a teďka tohle to byl úvod vlastně k té vědě. Jo? Za to se trošičku omlouvám, ale ono bez toho to úplně nejde. A teď se vrátím zpátky k politice. Takže kdy vstupuje ozon do politiky? Do politiky ozon vstupoval na konci 60. let, kdy se začalo silným způsobem uvažovat o flotile supersonických transportních letadel. To je to, co tady máme sovětské letadlo. Já jsem vůbec netušil, že to taky existovalo, ale existovalo, tohle je ono. A existovalo samozřejmě americké prototypy, existovaly britské prototypy a jedna vážná obava byla, že jednoduše to zničí ozonovou vrstvu. Tyhle ty supersoniky budou produkovat vodní páru ve stratosféře, kde zrovna létají, a tam zničí ozon. Spočítalo se to, dělal to sice člověk z Boeing Scientific Laboratories, což není úplně jako nezávislé, a zjistilo se, že ne, že to nebude vadit, že když se udělá těch 500 letadel, tak ten pokles nebude nijak výrazný. Jenomže o rok později vyšel další článek, který říkal jasně, vodní pára tam neudělá mnoho, ale oxidy dusíku jo. Při tehdejších technologiích oxidy dusíku udělají hrozně moc. Ale ono už to bylo úplně jedno, protože mezi tím byl ten program zrušen z ekonomických důvodů ve Spojených státech. Takže najednou to už nehrálo roli. Věda pěkná, mohli se hádat, ale bylo to irrelevantní, protože žádné supersoniky nebyly. Vy si pamatujete, že byly potom Concorde, ale těch bylo 20. Jo, takže zase celkem žádný problém to nebyl a nelítali, protože si je nikdo nekupoval. A potom se začalo mluvit o chloru. A o chloru se zase začalo mluvit z důvodu, které byly vlastně jiné, než na co jsme posledně zvyklí. A
To kvůli tomu, že se chlorové paliva používaly v raketách. A zase otázka byla, nezničí ty rakety ozonovou vrstvu, že? A zjistilo se, že nezničí. Ale v roce 1974 vyšel zásadní alarmistický článek Mario Molini a Rolanda, který říkal, hejte, ten problém je ve skutečnosti jiný, ten problém je, že generujeme nebo že pumpujeme do atmosféry gigantické množství stabilních chlorovaných a fluorovaných uhlovodíků a ty se nerozkládají, dostanou se do stratosféry. Tady byl model, jo? Tohle to byl jednoduchý kineticky difuzní model, ne takový, který by ty studenti udělali, ale pořád ještě takový, který třeba já pochopím. Článek na dvě stránky, nebylo tam toho moc. A to, co předpovídal, je, že v roce 95 by měl klesnout koncentrace ozonu o 5 až 7%, v roce 2050 o 30 až 50%. Čili jo, to by mělo vést, já nevím, k melanomu, k šedému zákalu v daleko větší procentu, než to vidíme, k ochlazení stratosféry, klimatickým změnám. Všechny ty predikce tam byly, ale samozřejmě to důležité, co tam bylo, že z toho modelu zároveň vyplývalo, že v době, kdy to psali, se neděje vůbec nic. Vůbec nic. Čili to, co po nás vlastně Rowland s Molinou chtěli, bylo to samé, co Ježíš od nevěřícího Tomáše, že jako, jo, Tomáš uvěřil, když viděl, ale cennější bylo, že jo, uvěřit, když nevidíte. Prostě nikdo, ten efekt, který byl predikován, byl skutečně v té chvíli jenom na papíře, jo, to je třeba jako poctivě říct, že to byl jako fenomén, který byl predikován, ale nikdo ho neviděl. Maličkou odbočku teda k těm freonům, to byla báječná věc, jo, ty chlorované uhlovodíky, do té doby se v ledničkách používaly tak hnusné věci jako amoniak nebo oxid siřičitý. A potom člověk, který se jmenoval Thomas Midgley, nevím, jestli jste to jméno někdy slyšeli, tak přišel s těmito zázračnými látkami, které jsou bezbarvé, bez zápachu, nehořlavé, nekorozivní, nezničitelné, bohužel se ukázalo, plyny či kapaliny. Potom museli být samozřejmě nahrazovány jinými věcmi. Začalo se to používat v aerosolovém průmyslu, jako nadouvadla, chladící média. Bylo to užitečné prakticky ke všemu. Takže se toho začalo vyrábět opravdu jako gigantické množství. Tohle to byl zajímavý chemický inženýr, který má na kontě řadu dalších významných prvků. Například zavedl tetraetylolovo jako aditivum do benzínu. Takže kromě freonu, někde bylo potom poznamenáno, že to byl pravděpodobně savec s největším podílem na změně životního prostředí. Jo, jako když bychom se dívali na jednotlivce, nikoli jako na druh, tak největší změně životního prostředí, ke které kdy došlo. Tetraetylolovo se zase přidávalo jako aditivum proti tomu, aby klepaly motory. A ten příběh je zase zajímavý, že jo? Protože Thomas Midgley zjistil, že by se dal používat etanol nebo tetraetylolovo, ale etanol se jako nedal patentovat. Jo? Ten tady byl dlouho, takže se použil tetraetylolovo, které funguje stejně dobře jako etanol, takže dobrý. Akorát, že bohužel potom teda to produkovalo to olovo a jsou tady teďka takové ty pěkné studie, které ukazují třeba na korelaci mezi násilnou kriminalitou mládeže a koncentrací olova. Zase je to korelace, jo? Může to být úplně obráceně, že? Může to být, že ty násilníci vyhledávají místo, kde je hodně olova nějakým mechanismem. Jo? Může být, že jako násilníci vyhledávají třeba hnusná místa a v hnusných místech je hodně olova. Ale nicméně už se to jako nepoužívá. Zase za mlada, za mě ještě jo, jako, jo, kdybych měl nějaké násilné sklony, tak nejspíš je to ještě dáno tím olovem tady. A tak to byl Thomas Midgley. Vrátím se ale k ozonu a zase jenom to, jakým způsobem všechno tohle to bylo možné tím jako synchronním rozvojem vědy. Protože především, když tady se chtělo něco zjišťovat, jestli to je jako realita nebo ne, tak jsme museli být schopni změřit ty koncentrace. A přestože jako těch plynů se produkovalo hodně, tak v té atmosféře jich nakonec zase tolik nebylo. Ten člověk, který to měřil, tak byl člověk, kterýho asi biologové budou znát, James Lovelock, který je znám svým konceptem Gaia a tomu já jsem nikdy nerozuměl, nebo přišlo mi to takový, nemám proč tomu věnovat nějakou velkou pozornost, ale nicméně on to byl solidní analytický chemik,
který skutečně měl za sebou mimo jiné vývoj detektoru, který je založen na zachytávání elektronů v těch molekul. Čili vezmete plynový chromatograf, rozdělujete si tu směs a hodíte to do tohoto detektoru a najednou se byl schopen posunout z mezi detekce 1000x. A to už stačilo na to, aby byl schopen vlastně měřit koncentrace těch chlorovaných uhlovodíků. A to, co on vlastně chtěl dělat, tak on chtěl použít tyto freony jako marker průmyslového znečištění. Pro ně neměl nějakou jako představu, že by to mělo být nějakým způsobem důležité. Jenom věděl, že se to moc nerozkládá, takže když chtěl zjistit, jestli nějaké oblasti, jako jestli tam je nějaký průmyslový zdroj nebo ne, tak začal používat tohle. Načež začal zjišťovat, že ty plyny jsou všude a rostou. Tohle to je měření z roku 71, tohle to potom z roku 79. Jako to je hodně, jo? To ten nárůst opravdu je nepříjemný. Zjistilo se hlavně to, co ještě ten James Lovell uměl udělat, i když to on jako jo, vystudoval medicínu, ale on si prostě spočítal, že všechna vyrobená, ne, já to neříkám jako ve zlým, jo, prostě změříte a necháte to číslo být, ale on udělal tu důležitou věc, že prostě ten objem atmosféry vynásobil tou koncentrací. Jo? A zjistil, že všechny vyrobené freony tam pořád jsou. Všechny. To je děsivé tady tohleto, jo? A tohleto vedlo Rowlanda a Molinu k tomu, aby tohleto udělal. Tak dobře, tak pojďme se podívat na tu reakci, jo? Jak to viděl průmysl. Průmysl, který byl přímo spojen tady s tímhletím, zaměstnával nějakých 600 tisíc lidí. Dalších 1,4 milionu lidí nepřímo, jenom ve Spojených státech. Jo? Oproti tomu stál prostě pouhý model. Takže ta první reakce samozřejmě byla velmi negativní, totální nesmysl, zdůraznění hrozivých nákladů pro ekonomiku, začaly se financovat protivýzkumy a zakládaly se organizace jako Aerosol Educational Bureau a Council of Atmospheric Sciences. Prima, bylo třeba najít renomovaného představitele protinázoru, což se podařilo ve jménu profesora teoretické mechaniky na Imperial College, který se věnoval znečištění, ale v ozonu nikdy nepracoval, který prostě říkal jasně a zase nikoli v publikací vědeckých článků, ale veřejnými přednáškami myšlenka, atmosféru člověk prostě nemůže ovlivnit. To je velmi dynamický systém, atmosféru člověk nemůže ovlivnit. Důležitá součást přesunout diskuze z vědeckých časopisů na jiná fóra. Argumenty proti byly ve všech směrech. Například argument, freony se nedostanou do stratosféry, ale dostanou, prostě byly tam změřeny i příslušné produkty. Freony se nerozkládají na chlor, rozkládají. Chlor neničí ozon, ničí. Ku podivu, největší protiargument z celého modelu přinese sám Rowland, který ukázal, že ty chlorové radikály, které ničí ozon, můžou reagovat s oxidem dusičitým a ten efekt ve skutečnosti bude o 30% menší, než byl předpovídán. Hlavní argument tedy byl, že jde prostě o pouhou teorii. Další argument byl, že ve skutečnosti množství UV záření dopadajících do amerických měst se zmenšovalo, což byla taky pravda, protože se rapidně zvyšovalo znečištění, aerosolové znečištění a ultrafialového záření v tu chvíli dopadalo méně a méně. Jo, je to pravda. Koncentrace ozonu naproti tomu se prakticky nezměnila. Další argument, freony jsou naprosto bezvýznamné oproti sopkám. Argument zněl, sopky vyprodukují daleko víc chloru do atmosféry než freony. To je pravda, ale ve formě, která je v zápětí smytá deštěm. No. Dělali se zase výzkumy v tomto směru, které nikdy nebyly publikovány, protože nevyšly prostě tak, jak měly. Dalším argumentem, vše je způsobováno přírodními cykly. Ozon může ubývat, ale bude ubývat kvůli měnící se teplotě stratosféry, která se mění z přírodních důvodů. Další argument.
Vědcům jde o slávu, granty a peníze. Fritzinger byl prominentní fyzik, který stál na opačné straně a říkal, nemůžeme nevidět, o co těm vědcům jde. Jde vědcům o slávu, granty a peníze. No, samozřejmě, že jde, že jo, to každý, samozřejmě, jo, ale tady jsem si z covidové doby mi zůstal z nějaké přednášky od nějakého pána, který se hodně angažoval v těch diskuzích. Korporace chtějí vydělat, politici zůstat u koryta, vědci získat slávu, média prodat pozornost lidí. Všechno je to vlastně pravda, jenom to s vědcí nemá vůbec nic společného. My vědci máme jako tendenci někdy, toto je Michal Anděl do Vesmíru jedno napsal, vysoké školy představují část společnosti méně postiženou všeobecným mravním úpadkem, jehož jsme svědky kolem nás. To já si nemyslím třeba, jo, jako tak to prostě není ten náš úpadek a to neberte moc osobně, jo, ale ten náš úpadek prostě je stejný nebo vzestup jako celý zbytek společnosti. Jsme součástí té společnosti, ale z věcí to nemá nic společného. No a samozřejmě argument nejde o vědu, nýbrž o ideologii, jde o to zničit kapitalismus, zničit volný trh. Takže argumenty, které zase slýcháváme i jinde. Další argument je třeba nejednat zbrkle. To, co Mario Molina nazval sliding 3 years, kde se neustále ozývalo, je třeba ještě 3 roky výzkumu, než se něco začne dělat. Zatím víme příliš málo. Rowland k tomu poznamenává, bohužel, až už to budeme vědět, už bude prostě pozdě. A je levnější se přizpůsobit, čili americký Personal Protection Plan, což v podstatě znamenalo kubme lidem klobouky. A což bylo míněno jako relativně vážně v Reaganově administrativě. Ono by to mimochodem nevyšlo úplně levně. Jo? Ono překvapivě zrušit jednu část průmyslu je jako levnější, než koupit každému člověku klobouk. Jo? A to i levnej. Co by nás mohlo zajímat samozřejmě, když se díváme jako retrospektivně, jo, to, co jsem chtěl, jak se to teda podařilo. Tohle je, jak to nakonec dopadlo. Přišel potom něco, co se nazývá Montrealský protokol, který přišel v roce 1987, čili někde tady v tuhletu chvíli. Všimněte si, do té doby se vlastně skoro vůbec nic nedělo. Jo, opravdu se rozhodlo v době, kdy se vůbec nic nedělo, ale potom to nějakým způsobem nabralo švih a potom opravdu trvalo hrozně dlouho, řekněme kolem roku 2014 se to nějakým způsobem jako začalo otáčet. Zcela v duchu, tak jak to bylo predikováno, tohle to jsou samozřejmě modely současné, takže ty sedí na realitu, ale to, co Rowland predikoval, bylo, že při růstu o 10% za rok, což je to důležité, že tam je ten předpoklad, jak rychle porostou emise uhlovodíků, to povede ke ztrátě 5 až 7% v roce 95 a 30 až 50 v roce 2050 a to plus minus sedělo. Kdo dostal potom za úkol dělat expertní posudky, byla National Academy of Sciences, respektive jejich výzkumná organizace National Research Council. Tam se to měnilo. Od 2 až 20, 16,5% za 50 let, 5 až 9, 2 až 4%, čili v počátku 80. let ty predikce z těch modelů šly vlastně dolů. Což byl silný argument na celou věc zapomenout. V roce 84 vyšla poslední zpráva, která konstatovala, že mezi letech 1970 až 1980 nebyl pozorován úbytek ozonu. Mimochodem zcela v souladu se všemi modely, jo? Ale ono je to takový blbý, když někomu říkáme, jo? My jsme říkali, že se nic nestane, tak zrušte průmysl, že? To zní jako divně, jo? A predikce, že ten pokles bude menší, než se původně předpokládalo. Takže se ohlásilo krize, která nebyla. A jediné, co se z toho dalo vzít, začalo se v té době diskutovat o skleníkovém efektu a vlastně ten argument byl, podívejte se, diskutovalo se tady o poklesu ozónu, ale už jako to, co se z toho můžeme poučit, je, že je třeba prostě neplašit. Prostě to nefunguje. Je třeba ještě říct, že ty modely samozřejmě jsou verifikovány nejen časovými řadami, ale že daleko přesnější je dívat se také na koncentrační profily jednotlivých látek. A tam to sedělo perfektně teda na ty modely. Jo? Tam to ukazovalo, že fyzika a chemie, která tam má být, tak tam prostě přesně je. Tudíž by tam měl být i ten časový vývoj. Takže Rowland
se byl naprosto nezvyklán v tomhletom. Jo? To prostě takhle by to skutečně mělo být. Ale samozřejmě, co zcela změnilo veřejnou diskuzi, byl objev ozonové díry v Antarktidě, který měl zcela jiný původ. Najednou se zjistilo, že v Antarktidě v oblasti tehdy jižního jara, tedy někdy v říjnu, tak jednoduše poklesla ozónová vrstva asi o 40% oproti roku 1970. S tím nikdo nepočítal, žádného modelu tady tohle to nevyšlo. Takže najednou tady byl problém, který měl zjevně jiný původ. Mimochodem, naměřilo se to už v roce 1982, ale oni tomu prostě nevěřili. Jo, že to nedávalo smysl, tak si řekli, přeměříme to znovu a znovu, takže se to 3 roky přeměřovalo. Proč tomu mimo jiné nevěřili? Bylo proto, že v té době se prováděla už satelitní měření a v těch satelitních měřeních nic takového nebylo. A to zase je divné, že to tam není. A ono to tam jako nebylo, protože počítač automaticky vyřazoval odlehlá data. Jo? Ukázalo se, že když se šlo na zdrojová data, tak to tam samozřejmě bylo. Oni to tam viděli od samotného počátku a bylo to tak odlišné od toho, na co byli zvyklí, že tahle ta data prostě šla pryč a jaksi si toho nikdo nevšiml. Jo, to je ten problém počítače. Ta vrst, že jo, ozonová díra se zase pořád postupně teda jako... Nechci říct, začíná zacelovat, jo? Pokles prostě začíná chybět. No a teďka zase, jakým způsobem probíhala diskuse kolem toho? Tak můžou být různé vysvětlení, různé hypotézy. Nejjednodušší hypotéza by bylo vysvětlení meteorologické. Je to zase proudění z troposféry, jo? Které sice předtím bylo jenom v tropech, ale mohlo to tam nařadit prostě proudění z troposféry. Ale ukázalo se, že to tak není, že to jsou opravdu ty freony, že to jsou fakt ty freony, akorát, že tam vzniká nová chemie v dané oblasti, vznikají v jistém období roce ledové částečky, na kterém to katalyzuje vznik chloru, jo, polární stratosférická mračna. Všechno se zdálo být jasné. Samozřejmě byly tady zase protinázory. Může za to ve skutečnosti ochlazení stratosféry v důsledku oteplení troposféry. Je to zajímavé, protože ti samí lidé o 5 let později oteplování troposféry popírali, ale jako byl to protinávrh, který naprosto neměl oporu v datech. Další hypotéza byla, že ozonová díra tady byla vždycky. Byl tam odkaz na nějaké starší poznámky do PSNA. Nebylo tomu tak, když si člověk přečetl ty články. Nic takového tady nebylo. Ta politická změna přišla docela rychle, ku podivu. V 70. letech americká vláda rychle ustavila panel, Národní akademie jako poradní orgán, začal se regulovat okamžitě freony už v těch sprejích. Jo? V 70. letech, aniž se vědělo cokoliv, spotřebitelé naprosto změnili své chování, začali používat ty antiperspiranty s takovou tou kuličkou, jo, jestli to znáte, tak to se začalo tehdy používat. Montrealský protokol přišel v roce 1987. Gigantický úspěch, to je asi jako jo, dohoda, ke které přistoupilo všech 197 států. To dneska je těžko vidět, jako vlastně skoro u čehokoliv. Byla tam návazná ujednání. Ku podivu, v České republice se ta legislativa přijala v roce 1995. My jsme nikdy jako nebyli úplně pionýři tady toho environmentálního zákonodárství. Jo? My máme ten zdravý rozum, který nám zabraňuje se ukvapit. Je třeba říct, že to mohlo být o 3 roky dřív, kdyby se nerozpadlo Československo, zůstala tady vláda Petra Pitharta, jo? Ale to je drobný detail. V roce 95 potom dostali Molina, Rowland a Krucen Nobelovu cenu. Ti lidi jsou teď po smrti, ten příběh je jako skončen. Všichni, jako, myslím, že je to všeobecně přijímaný příběh, je to jako v mnoha směrech mrtvý příběh. Koncentrace všech těchto substancí jde dolů do té míry, že je skoro nemožné si teďka freon koupit i pro výzkumné účely. My jsme v tomto směru něco dělali. To se nedá koupit, to se musí prostě propašovat někde z Číny. A jako i když chcete mililitr, jo, jako opravdu mluvím o takových množstvích,
Díky globálnímu oteplování to vypadá, že ozonu nakonec bude ještě o fous víc, než ho bylo předtím. Jo, takže prostě gigantický úspěch. Já s dovolením tady, protože čas běží, tak vynechám, co by se mohlo stát, kdybychom do toho nešli. Zajímavé jenom je, že myšlenka, že problém tady nikdy nebyl, jako díky tomu nevyhynula. Takže když se podíváme třeba na stránky Heritage Foundation, tak jako jejich interpretace toho příběhu je vlastně úplně jiná, že vědci vyřešili problém, který tady nikdy nebyl. Takže teď si budou gratulovat, ale podívejte se na něj, on to množství ozonu nikdy vlastně příliš jako... A to je pravda, jo? Ono se to nikdy nedostalo, řekněme, pod ty 3 nebo 4%. Tam to vůbec nehraje žádnou roli, jo? Musíme, pokud to chceme považovat za úspěch, tak musíme věřit příslušným modelům, že? Co by se mohlo stát? A tady jsme tomu nějakým způsobem uvěřili. Z české produkce vyšla docela nedávno knížka nějakého Vítězslava Kremlíka s názvem Obchodníci se strachem, kde se ozonové díře taky věnuje. Freony byly zakázány dříve, než vědci přinesli nějaké důkazy. Jo? A tak dál. U nás je i po oslabení ozonová vrstva stále silnější, než byla kdykoliv v tropech. To je taky pravda, jo? Jako, že tohle to tak je. Mě tahle kniha zaujala, protože je tam i kapitolka Zamyšlení nad omily ve vědě, což je takové téma, které mě vždycky zajímalo, ale v nějaký jiným způsobem, než mě tady jako zmiňuje, že mluví o epidemii omylu ve vědě. Vědecké časopisy publikují kromě převratných objemů i spoustu odpadu. A to je pravda, že? Redakce se honí za senzacemi, většina vědeckých článků skoro nikdo nečte. Všechno je to jako pravda, ale automaticky to neimplikuje to, co ten autor chce, totiž, že to je jako na nic, jo? Že všechno. A cituje tady některé studie. Já jsem cítil tady v tomhletom trošičku jako vinu v jistém smyslu, protože zrovna v těchto místech jsem se tématu zrovna věnoval. Měl jsem tady tu přednášku Nejsme jako oni, vědecké podvody včera, dnes a zítra. Takže ano, vědci podvádí. Potom jsem měl jinou, kde vědci se také mýlí. Oni se za to dokonce nestydí. Tady Stuart Feuerstein napsal dvě pěkné knížky na téma Failure a Ignorance, kde jako zdůrazňuje, jak je to úplně jako omyl a neznalost je nezbytnou součástí vědy. Omyl je přirozenou součástí vědeckého života. Co mě taky zaujalo, já jsem se stejně jako vydíval teďka na to, kdo mě teda sleduje, a zjistil jsem, že to, jak se vědci mýlí, to opravdu hodně lidí zajímá. Na to se dívalo asi 400 tisíc lidí. Na podvody teda těch nějakých 166 tisíc lidí to taky dozajímá. Když jsem mluvil o periodické tabulce, a to snad bylo taky tady, tak to bylo nějakých 68 tisíc lidí, když o sebe experimentování 26 a když třeba ve škole jsem mluvil podle mě poutavě o Boltzmannově rozdělovacím zákonu, tak to mělo jako 133 zhlédnutí. Jo? Tak je tam nějak vidět jakási preference, co vlastně na těch vědcích ty lidi zajímá. Takže já nevím, Jarda říkal, hodinu a čtvrt by to mělo trvat maximálně. Jestli mi prosím? Optimálně, dobře. Jestli mi dovolíte, to, co jsem váhal, jestli stručně mám aspoň tady něco říct, tak udělám ještě jednu velmi krátkou retrospektivu. Růst teploty. Já vůbec nevím, jestli je to největší problém, kterému čelíme nebo ne, ale zase prostě už to trvá dlouho, už tady se toho udělalo hodně, tak jenom si zase podívejme dozadu, to bude třetí, poslední a krátký příběh. Globální růst teploty predikoval fyzikální chemik Svante Arrhenius v roce 1896. Docela hodně tam v tomto článku spočítal. Jo? Není to, že by řekl, že jako něco se zvýší nebo něco se nezvýší. Teď tam máme měření, které můžeme porovnávat vlastně s tím, co lidi, kteří to začali modelovat. Všimněte si, že do roku 1975 se skutečně neděje nic moc. Takže když někdo začal predikovat něco tady, tak by to mělo být jako relativně poctivé. A teď v téhleté době skutečně se začalo jako mohutným způsobem modelovat. A já to mám někdy do roku 2016, jo? Teď to pokračuje dál, tady to potom zase povyskočilo nahoru. Ale
Můžeme se podívat prostě jenom, jako, jak to dopadlo. Jo? Jako, jak se těm lidem... jako, já to vidím málo, že se říká, jaké jsou současné predikce, ale podívejme se, co ty lidi dělali tehdy, jestli měli pravdu nebo ne. Toto je predikce z roku 1975, vlastně hrozně jednoduchý bilanční model, kde nemáme nic jiného než CO2. Je tam predikováno trošku víc CO2 jako vypuštěného, že to je parametr, který tam potřebujete dát, kolik toho CO2 v té atmosféře hold bude v tom kterém čase. Takže to přestřelilo, ale ne, jako ne dramaticky. Jo? Jako, mně to přijde vlastně docela robustní. Tohle to je 1981, v tuhletu chvíli se započítala tepelná setrvačnost oceánu. Takže zase bilanční model zhruba řečeno to, co udělám v ruce. Pořád ještě jsem schopen to dělat v ruce a vlastně dobrý, že jo, jako že to docela sedí. V roce 1988 jeden z prvních modernějších modelů toho druhu, kde si prostě rozparcelujete atmosféru na kousičky a pro každý kousiček se díváte na výměnu tepla a tak dál s okolím, tak zase je tam maličkej přestřel, zahrnuty jsou různé plyny, aerosoly, výměna s oceánem a diskutují se různé emisní scénáře, ale zase to funguje vlastně docela dobře. První predikce klimatického panelu je jednoduchá bilance, to bylo vlastně horší než to, co jsme měli předtím. Další už se zase jednoduchý bilanční schéma a potom se začaly kompilovat vědecké výsledky z různých týmů a tam už je to v zásadě jako perfektní. Jo. Ten soulad je tam opravdu velmi, velmi dobrý. Toto je rok 2013 a to, co tím chci říct, že to jako funguje. Jo. Že to, co je možná zajímavé, že jedny z nejlepších predikcí měli vědci z ExxonMobil, což je taková ta firma, jak tam patří i Shell a podobně v roce 1980. Takže oni samozřejmě, jako oni to viděli, jo? To jsou ti lidi, kteří to nechtěli slyšet tady tohleto, ale když sami začali počítat, tak jim to vycházelo stejně. A popravdě, byl relativně čerstvý článek, který na to téma vyšel, čili to jsou jako jejich různé predikce a skutečnost, a v roce 1980 byli perfektní. Jako fakt to vyšlo dobře. Když se to začalo kvantitativně zkoumat, tak se zjistilo, že tihleti vědci z průmyslového výzkumu, kteří to teda nepublikovali v těch časopisech, tak metrika kvality jejich výsledků byla v průměru o něco lepší než u akademických vědců. Takže jako fungovalo to a je zjevné, že tomu jako věřili. Kdo tomu nevěří, jsou biologové, doposud mě přijde. Já jsem, když jsem se připravoval na tuto přednášku, tak jsem si půjčil pěknou knihu, kterou editoval právě David Štorch a Petr Pokorný s názvem Antropocén. A Petr Pokorný se tématu věnuje, ten tady k tomu konstatuje, že sečeno a podtrženo ze skládanky mnoha proxy údajů vyplývá, že podobně prudká klimatická oteplení, jako je ta dnešní, už v holocénní minulosti opakovaně byla. Lidi, kteří se tomu věnují teda systematičně, by s ním nesouhlasili, ale to nechme bokem teďka. Pokud se bude stejnou rychlostí oteplovat i nadále, už by to nejspíš bylo nad rámec dosavadní klimatické variability tohoto období. Jenže taková situace zatím reálně nenastala. Pokud by k takovému překročení došlo, už by se skutečně jednalo o dlouho nevídanou situaci, ovšem jen v rámci holocénu, a my můžeme pouze spekulovat o tom, jaké problémy by to mohlo přinést. Takový vývoj by jistě byl hodný toho, aby se k němu naše civilizace koordinovaně postavila čelem. Všimněte si, že tam je tuším 6 kondicionálů. Pokud by, pak by, jo, ale ta jakákoliv důvěra v to, že by ty modely mohly být správně, tady zjevně není. Zatím tam ještě nejsme. Počkejme, až to bude 4 stupně, potom už by to nejspíš byl problém. Jo, já mám problém tady s tímhletím, protože si prostě myslím, že jako, jo, já se tomuto modelování nevěnuji, ale z toho, co o tom vím, tak je to naprosto přesvědčivé pro mě. A pokud někdo chce říct, že to bude jinak, tak to, co chci, aby udělal model, který mi ukáže, jaký je tam mechanismus, že to bude jinak. Do toho modelu se to dá dát, řekne, bude jiný scénář, nebo bude fenomén, který jsme nebrali. Ale já tady v tomhletom cítím a
to je vlastně jedno z poselství. Cítím velikou nedůvěru k modelování, což jako člověk, který se věnuje modelování, tak mě to samozřejmě znervozňuje, protože ty modely mohou být špatně, ale budou, to, že jsou špatně, jako zjistíme, že uděláme lepší modely a ne tím, že řekněme, že ještě tam nejsme. Jo? V tom případě té ozónové vrstvy bychom tam prostě nebyli ještě dlouho. A samozřejmě i v téhleté sféře, jo, je to oblast, kde se špatně dělají experimenty. Vracím se zpátky k covidu, i když jsem slíbil, že to neudělám. Tam jeden takový experiment byl, 5% pokles emisí CO2, ale byl na nic, protože prostě ten efekt na atmosférické emise CO2 a tudíž na teplotu je prostě zanedbatelný. Jo. Je ta setrvačnost celého tohoto systému je hrozivá. Tohle to je oblast, které jsem se nechtěl věnovat, protože se jí věnuje dostatek lidí v tuhleto chvíli. Začalo kultovní asi kniha Modrá, nikoliv Zelená planeta, ale vlastně skoro bych řekl, že je více klimatoskeptických knih než klimatoalarmistických knih. Taky jsou samozřejmě a taky jsou popravdě formulovány jako velmi válečným dojmem. Jo? Nová klimatická válka je třeba titul, který musím říct, mně se nelíbí, ale samozřejmě obchodníci se strachem, falešný poplach, racionálně o globální oteplování, které samozřejmě naznačuje, že ti druzí moc racionální nejsou, modrá nikoliv zelená planeta. To má Václav Klaus pravdu a to je zajímavá věc pro mě, toto je jako pro fyzikálního chemika zajímavá věc, protože tam planeta je skutečně modrá a to nikoli díky absorpci do vyšších elektronových stavů molekul, ale díky absorpci vibrační, což je naprosto jako raritní. Jo, voda absorbuje do vyššího vibračního stavu a potom, když máme asi metrový sloupec, tak ji vidíme jako modrou. To správně Václav Klaus tady na to upozorňuje. A jo, jde o takzvané vyšší harmonické vibrace, takže veřejnost by to bez toho nevěděla, ale chci tím říct, že ta diskuze je tady asi dostatečná. A navíc byla dostatečně popsána, existuje tahle knížka od autora, který se jmenuje Petr Vidomus, který z pohledu sociologa tu diskuzi, on to napsal někdy v roce 2016, kde vypadalo, že ta diskuze je za náma. Jo, ona měla maximum někdy v roce 2007, veřejná diskuze o oteplování, tehdy se o tom jako hodně diskutovalo a hodně tady psalo. A potom to vypadalo, že to jako za náma, že jako nic není. Bylo ohlašováno, že ten teplotní nárůst přestal a tak dál, ale zbytek světa si toho nevšiml teda, že už to tady mezi tím, že už je to jako za náma. Já se pomaličku blížím ke konci přednášky. To, co jsem chtěl udělat, je prostě vytáhnout několik nezajímavých, starých, mrtvých témat, které vlastně už nikoho nezajímají. Jenom proto, abychom si ten příběh osvěžili a jako abychom z toho získali nějaké poučení. Když se na to podíváme, co ty příběhy spojovalo, tak vždycky šlo o situace, kdy téma zahrnuje mnoho disciplín, takže těžko najít odborníka, který férově může říct, že je odborník na danou oblast. Vždycky by tam byly významné důsledky při nějaké činnosti i při nečinnosti. To je taky dost důležité. Jo? Je tam velký šum v pozorovaných datech, protože jde prostě o komplexní záležitosti. Je tam velká nejistota ve vstupních datech modelů. Máme velmi rozdílné interpretace vědců, byť je třeba vidět, že tam může být někdy dosti významná korelace s tím, jestli ten vědec se dané věci věnuje nebo nevěnuje. Jo, ale z pohledu širší veřejnosti to vypadá skoro stejně. To jsou jako detaily, které širší veřejnost není schopna vlastně rozlišit. Jo, jako jestli tohle to hraje roli nebo ne. Všechny ty příběhy měly podobné fáze. Na začátku se objevil nebo identifikoval nějaký problém. První reakce, kromě těch, co ho objevili, a tak byla, že problém neexistuje. V další fázi se připustilo, dobře, problém existuje, ale je způsoben něčím jiným. V další fázi řešení způsobí více škody než užitku. Potom se teda věc vyřeší, na věc se zapomene a část lidí říká, že problém nikdy neexistoval. Jo? A tohle to je model, který vlastně se, já mám pocit, opakuje a to bylo mé interní puzení, které mě vedlo k tomu, abych tady mluvil o něčem, co je
asi méně zábavné, ale vlastně pro mě docela důležité. Co se z toho, jako co bychom si z toho mohli vzít, tak jako dívejme se dozadu. I pro přírodovědce historie má smysl. Vracejme se k vyřešeným problémům. Otázka je, jestli si jenom nepotvrdíme to, co už jsme si předtím mysleli. Třeba jen tím, k jakému typu problému se budeme vracet. Otázka je, existuje nějaká zkratka ve veřejné diskuzi? Protože je to vlastně frustrující, jak vždycky to trvá dekády. A jako ta věc vypadá, že jako je zřejmá. V daném oboru už je pro všechny všechno jasné, ale potom ještě následuje dekáda, která jako je zbytečná nebo není zbytečná, je naopak jako nutná. Já nevím, jo? Nemám na to vysvětlení. A to se bych chtěl říct, že modelování není fantazie, že vlastně v těch dvou ze tří případů ten příběh byl založen na tom, že tady byl nějaká predikce založena na modelech, které měly veškeré neduhy, které měly mít, ale je veliký rozdíl udělat model, do kterých dám data, kterým rozumím, a prostě napsat, mohlo by to být tak či onak. Je třeba to brát vážně. To, co bych tady říkal, model, jo, čerta lze vymítit jenom ďáblem, model lze nahradit jiným modelem, ale nelze to odepsat jako bez dalšího dál. Ale skončil bych to tím, že, jak jsem říkal na začátku, důležité je, abychom si vyprávěli příběhy, a co si z těch příběhů vememe, je už jenom na vás. Já vám děkuji za pozornost.